mnou! Jeď! Pojeď! Amatérský plavec Jaroslav Chytil přeplaval jako první Čech Severní kanál. 42 kilometrů nepřetržitého plavání v rozbouřeném moři o teplotě 12 až 13 stupňů zdolal za neuvěřitelných 16 hodin a 4 minuty. Lehce se mi. Tak jo, jdu na to. See you on the other side. Od roku 2011 se otužu a zjistil jsem, že se tolik neklepu jako ostatní. Zkoušel jsem větší a větší časy vydržet ve vodě. Momentálně jsem nejotužilejší Čech. Vydržel jsem vlastně ve vodě 63 minut ve 4-stupňové vodě. Odešel jsem po svých. Potom jsem ještě uplaval nejdelší vzdálenost taky tady v téhleté ledové vodě 2100 metrů. Takže to jsou moje asi české rekordy. Pojď! Jeden za druhým! Pojď! Severní kanál je dlouhý vlastně 34,5 km, ale kvůli mořským proudům tam člověk naplave daleko víc. Nejtěžší z Ocean 7, což je série vlastně sedmi úžin po světě, co extrémní dálkoví plavci chtějí přeplavat. Je tam asi pět druhů medúz, ale jedny jsou hrozný. Dostal jsem stovky žahanců. V té vodě jsem čekal, že to bude horší. Je to spíš jako taková silnější kopřeva, ale díky tomu, že člověk je vychlazený kvůli vazokonstrikci vlastně cév, jako tak nedochází k transportu toho jedu do těla. Ale jakmile se zahřejete, tak nastává takzvaně podle místní tomu říkají jellyfish dance, kdy se začnete vlastně úplně tady takhle jak kdyby klepat, motáte se, jak kdyby člověk byl opilý. A trvá to celkem dlouho. Já jsem jedl co 20 minut, nesmíte se dotknout lodi nikoho, takže vám hází v cykloláhvi nějaký rozmixovaný jídlo, aby to člověk do sebe dostal co nejdřív. Proč jste na sobě měl tu vazelínu? Vazelína s lanolínem je kvůli odřeninám. Spousta lidí si myslí, že to je kvůli chladu, ale to člověku moc nepomůže. Je to kvůli tomu, jak člověk udělá těch 10 000 prostě záběrů, tak ta slaná voda strašně odmašťuje a rozedřel by si vlastně pod paží do krve. Jaký to byl pocit, když jste se tam konečně dostal a teď lezete na ten břeh s tou vlajkou, co se vám honí hlavou? No tak 16 hodin 4 minuty je celkem dlouhá předehra, takže to byl úžasný pocit. Bylo to skvělý. To byla teda dřina. A jsi šťastný? Jo, jsem šťastný. A stálo to za to? Stálo to za to.